český okruhový jezdec Petr Fulín má za sebou úspěšnou sezónu. Při své premiéře v seriálu Mistrovství Evropy cestovních vozů neboli FIA ETCC obsadil v celkovém hodnocení skvělou třetí příčku, když dokonce ještě sahal o stupínek výše. Pilota, který se svým BMW 320 SI prohání nejlepší evropské jezdce, si mohla užít široká veřejnost také v našich Luzích a Hájích. V rámci roadshow s názvem Fulda Tour totiž Petr se svým týmem postupně navštíví 8 krajských měst. V pořadí už 6. zastávkou byly České Budějovice a jako vždy u toho nechyběla naše kamera. Je to nějaká tradice, je to 8krát do roka, dá se to zvládnout a jak ten realizační tým, který se mnou na ty zastávky jezdí, tak i já si to vlastně užíváme, je vidět, nebo je hezký vidět, jak ty lidi koukají, že vlastně existuje taky něco jiného než fotbal, hokej a podrobně zkoumají závodní techniku a český motorsport si myslím, že má o fanoušky do těch dostávkách jakoby navíc a ty lidi zjišťují, že okruhový motorsport vůbec jakoby existuje. Určitě je to dobrá věc, že ty lidi si to můžou vyzkoušet a můžou se vřít do těch pocitů toho závodníka. Myslím si, že to je plus, protože když to vidím na těch silnicích, tak tam jsou někteří opravdu závodníci a pak to nezvládnou třeba. No. Já na takovýhle akci jsem byl první teďkon. To byla náhoda, že jsme přejeli dneska na dovolenou a jedeme se přes na kole, tak jsme zrovna tady zastavili. No. Celá akce má charitativní podtext, neboť kromě příchozích mohou nahlédnout pod pokličku Vekra Racing týmu také děti z vybraných dětských domovů. Jihočeská metropole byla v tomto ohledu bohužel výjimkou, to ale prach nic neubralo na příjemné atmosféře, která před zdejším obchodním centrem Tesco panovala. Návštěvníci si mohli jako tradičně vyzkoušet svoji zručnost při výměně pneumatik, prozkoumat detaily závodního BMW a hlavně zasednout do kokpitu závodního simulátoru a popasovat se s náročností předních evropských tratí. Tři nejrychlejší z každého města se pak mohou těšit na svezení v závodní Škoda Octavia Cup první generace na Mosteckém okruhu. A to byla pro mnohé velká výzva. Jak bys si zhodnotil tenhle trenažer proti konzoli? Tak je to lepší, ne? To je dost dražší. Svezení to bylo dobrý, no. Tohle to se mi líbí, je to pěkný na tom trenažeru, ale takový člověk se na to musí zvyknout, no. Bylo to poprvé, dneska jsem na tom jel a příště asi by to možná bylo lepší, no. Myslím si jako, že kdybych si dal víc kol, takže ještě ten čas bude lepší třeba. Já myslím, že to byl dobrý čas, no. Na to, že jsem tam tolikrát naboural, tak to jako šlo. Já si myslím, že lidi jsou tu fajn, jako byli i na těch předchozích zastávkách. Jsem rád, že jsme všechny pobavili a většina si vyzkoušela jak trenažer, tak povolování a utahování kol. Takže já myslím, že je to standardní zastávka Fulda Tour a pomalu se z toho dostává tradice a jsem spokojený.